První solární letadlo světa zahájilo ve čtvrtek 24. května svůj první mezikontinentální let. Solar Impulse odstartoval ze Švýcarska. Zastaví se ve Španělsku, odkud poletí do Maroka. Letoun cestuje rychlostí pouhých 70 km v hodině, takže 2500-kilometrová cesta mu zabere 20 hodin. Letadlo je vybaveno 12 000 solárními články a nepotřebuje žádné palivo. První let se uskutečnil v roce 2009 a v roce 2010 se mu podařil 26-hodinový let nad Švýcarskem. Zakladatel projektu Solar Impulse Bertrand Piccard o chystaném letu pohovořil s médií. Dnes je poslední příprava na let kolem světa v roce 2014 pro Andreho a mě jako piloty a pro celý tým, kontrolní tým a technický tým. Piccard založil Solar Impulse roku 2003 společně s André Borschbergem, který také letadlo pilotuje. I Borschberg promluvil k reportérům. Nejlepší na tom je, že můžeme se solární energií vystoupat do 9000 metrů a čím víc ve dne poletím, tím víc energie naberu do baterií. Je to skvělá věc, velice zvláštní zážitek. Ohromně nás naplňuje, že můžeme letět do Madridu a zároveň vyrábět energii. Je to velký, velký dar. Solar Impulse s desetiletým rozpočtem 90 milionů eur má být v roce 2014 prvním solárním letounem, který obkrouží svět. Čtvrteční vzlet musel být kvůli počasí o 2 hodiny posunut. Podle manažerů projektu bylo rovněž velmi těžké najít pro pomalé letadlo prostor v komerčním vzdušném systému.